Já pokud nemusím být někdy brzo ráno v Praze na nějakých pracovních poradách, tak se snažím doprovodit děti ráno, dceru do školy a syna do školky. Ne, dej mi pusu, pusu. Tak čau, díkej, ahoj. Potom zpravidla už začínají od té 8 hodiny nějaké pracovní jednání, schůzky. Snažím se být dopoledne v kanceláři a potom podle potřeby jezdím po severních Čechách nebo ve všední dny, některé dny i odpoledne do Prahy na nějaká další jednání. Can you tell me what you did last weekend? Last weekend on Sunday. A tak já se anglicky učím poměrně dlouho, ne nikterak intenzivně. Já myslím, že platí ta zásada, kolik jazyků umíš, tolikrát si člověkem. Yeah, I was surprised in Chomutov. Přes ten všední den toho času moc není, ale snažím se to nějak zvládat. Já si myslím, že když si člověk udělá nějaký denní plán a snaží se aspoň trošku dodržovat nějaké zásady dobré životosprávy, aspoň těch 8 hodin denně spánku, trošku pravidelně se stravovat, omezit nějaké lidské neřesti na tu dobu toho vypětí, takže se to dá nějak zvládat. Lounsko, Chomutovsko, úterý. Pondělí, úterý. Tak já myslím, že každý člověk v životě by měl dělat to, co dělat chce. A chtěl říct, že já jsem měl to štěstí, mě ta práce baví, byť vím, že je třeba časově nebo psychicky a třeba i fyzicky někdy více náročnější. Je změna s těma meetingama, s těma velkýma? U mě to je velice jednoduchý, mě to baví. Já mám severní Čechy, dneska se říká Ústecký kraj, rád. Já jsem se tady narodil, už i moje rodiče, mám tady rodinu, děti, nechceme se nikam stěhovat a v podstatě mi jde o to, tomu regionu pomoct, ten Ústecký kraj někam nasměrovat, město, kde žiju, taky nějakým způsobem oživit. Já jsem tomu rád, objektivně řeknu, že jsem na to taky pyšnej.